si to sluší. Nic ženský neslibovat, to základ. Co když se ta ženská zamiluje? Já jsem dělal strašnou blbost. Nový seriál. Staneš zvláštní úkol za trest. Budeš dál hrát bohatýho synka. Prostě zjistíš, že si ta partička v tom nemá prsty. Na vlnách Jadranu. V středu o 20:40 na Jojke.